start, 50, levá 1. Viel Glück. 5, 4, 3, 2, 1, jeď, 50, levá 1, krátká a pravá 3, poloviční, 140. Levá mírná, 60, pravá 4, krátká, drž se uvnitř, 270, zpomal. Pravá mírná, 40, odboč, levá 1, 50. Drž se vpravo, přes malý horizont, 90. Levá mírná, 240, zpomal. Retardér zleva, 260. Levá 6, zpomal, 120. Pravá 3, poloviční, 140. Levá 4, přes horizont, 150. Malý horizont, 100. Pozdě, pravá 5, zpomal, 50. Levá 6, krátká, 40. Pravá 2, 150. Odboč, pravá 3, krátká, 140. Odboč, levá 6, přes horizont, váže, pravá mírná a levá 1, krátká, váže, levá mírná, dlouhá, 170. Pravá mírná, zpomal, 70, odboč, pravá 2, 50. Odboč, levá, ostrá, 40. Pravá 5, 50. Levá 4, utáhne, skrz, tunel, váže, levá 3, 100. Pravá 5, přes horizont, utáhne, skrz, křižovatka, 160. Pravá mírná, utáhne 3, poloviční, otevírá, 130. Levá 5, zpomal, 40. Levá 4, poloviční, 30. Pravá 1, utáhne za křižovatkou. Váže, levá 4. A pravá 5. Váže, levá mírná, 40. Zpomal, pravá 5, 60. Odboč, vracák levý, otevře. 50. Pozdě, pravá 2. Halblang macht zu. 40. Levá 1, poloviční, otevírá, 30. Pravá 4, poloviční, utáhne. A levá mírná, přes horizont, 40. Pravá 6, váže, horizont, 120. Pravá 5, hodně dlouhá, utáhne, 130. Levá mírná, přes horizont, 80. Naslepo, levá 3, krátká, 60, pravá 2, poloviční, skrz, křižovatka, 100. Pravá 3, otevírá, dlouhá a horizont. Potom levá 3, hodně dlouhá, 80. Levá 3, váže, horizont, váže, opatrně, pravá 1, dlouhá, 80. Pozdě, levá 1, otevírá, 4, dlouhá, 260. Zpomal, levá 6, váže, pravá 5, krátká, váže, horizont, 50, odboč, levá, ostrá, neřeš, 90. Levá mírná, 70. Pravá 4, poloviční, 80. Levá mírná, zpomal, 30, pravá 2, hodně dlouhá, 120. Levá 4, 100. Bacha, levá 2, krátká, 90, levá mírná. Pravá mírná a pravá 5, zpomal, 70, vracák levý, otevře, utáhne, 50, levá 5, 40. Vracák pravý, 40, pravá 5, do cíle, 90, do časovky. Okay, that's a 4 minute 27.3.